Zhruba půl roku bude Chebské náměstí krále Jiřího z Poděbrad bez kašen. Obě středověké dominanty se v těchto dnech rozebírají a poté je čeká celkové restaurování. Protože je to kulturní památka, tak samozřejmě je třeba postupovat tak, jak stanovili památkáři v této záležitosti. Nás to i trochu zaskočilo, že ta oprava těch kašen bude tak dlouhodobou záležitostí. Během ozdravné kůry budou jednotlivé kamenné části obou kašen očištěny a celkově zpevněny. Řada dílů je totiž povětrnostními vlivy značně narušená, takže se musí provést lokální plastické retuše a zalepení větších trhlin. Kombinací chemických a mechanických postupů budou také odstraněny nevhodné modrozelené nátěry z vnitřních částí kašen. Nejvíc práce, co se týká teda práce sochařský a restaurátorský, tak bude tady na tom středovém sloupku a na tom Rolandovi, na té soše toho Rolanda, rytíře Rolanda, protože i když je to, se domníváme, že to je kopie, tak třeba ta hlavice, co tam je, tak je evidentně gotická, takže to bude muset být takový zvláštní přístup jako k tomu, jo, protože je to vlastně nejstarší věc, která tady na té kašně je. No a vlastně i celý ten dřík, celý ten sokl, tak samozřejmě bude spadat pod celkově takový restaurátorský zákrok se vším všudy. Mezitím, co budou kamenické části v ateliéru, dojde k rekonstrukci přívodů vody i kanalizace a nově bude také zhotovena přípojka elektrického proudu, díky které budou obě kašny osvětleny přímo z vody. Celkové náklady budou asi kolem 4 milionů korun na opravu těch obou kašen. Zrestaurované kašny by se měly na Chebské náměstí vrátit v příštím roce před začátkem letní turistické sezony, a to nejpozději do 15. června. Nově budou přitom vybaveny vnitřními na míru zhotovenými olověnými vanami, které zabrání jakýmkoliv průsakům vody. Bude tady jakýsi vodní režim, to znamená, že tady bude stříkat voda od toho dříku centrálního jakoby ven, takže to bude dělat takový zajímavý rastr, jo? Bude to mít jakýsi zvuk, že jo? Všechny tyhle ty takový příjemné věci pro to město, takový oživení celkový, a bude prostě adjustovaná. Bude to zapadat vlastně už teď do, myslím si, velice příjemně restaurovaného a opravovaného celku toho náměstí Jiřího z Poděbrad v Chebu. Rekonstrukce kašny rytíře Rolanda a kašny se sochou divého muže je poslední etapou obnovy středověkých kašen v historickém centru města. Již v loňském roce byly totiž opraveny kašna Řemesel v Cechovní ulici a Dudák v ulici Březinově.